Čau ty lidi, já jsem Sahir. Já jsem Adam. Já jsem Eva. Já jsem Henek. A právě teď jsme tady na VIP relax tréninku s výhercema, který posílali fotografie a měli nejlepší fotky. Takže to je naše legendární crew a dneska to tady rozbijeme. Teď tady hrajeme hru na flow, kdy vždycky přidáváme plus jeden prvek. To znamená, že někdo jde první, vybere nějaký jeden prvek, který my všichni zopakujeme a potom následně, jakmile všichni jdeme to jedno kolo, tak přidáme druhý prvek. A my už teď tady máme přidaných asi 6 prvků, takže tady vlastně začínáme přes nějaký volty, triky a na konci už máme i salto, free run. To docela mi dávají, oni jsou strašně naskillený. Teďkon půjdeme celou flow co nejpotišej, takže nás můžete poslouchat a sledovat, jestli něco uslyšíte. Abyste si nemysleli, že to je všechno fake, že vůbec žádná jako soutěž nebyla, že nikdo žádný drinky nedostal, tak tady máme teď už ani ne jako fanoušky, ale kámoše, s kterými jsme tady vlastně strávili super 2 hodiny času. Takže my děkujeme i Relaxu, že vlastně nám pomohl uskutečnit takovýhle projekt, protože bez Relaxu by to nebylo možné. Takže díky a vidíme se u dalšího videa. Trénujte bezpečně, čau.